No tak to, tak to veme si Vyhraj záznamu, ne, potom bitvy. Hele, proč ho ne, by the way, ten bug funguje kdekoliv, když tank To převrátíš takhle. funguje i na Paříži. Conqueror, tupej, padej do piče, já tam chci taky. Šst. Já chci nahoru. Pff. No, Ten tank. mají dobrý fyzický engine. Co jste S dovolením. Chválit pomoc. Jíš, halut, halo. Dívej, Loupej Conqueror. Hele, tady má taky někdo Twitch Prime, ne? To jak tak koukám. Ty vole. Já nemůžu. To bude ty vole celou bitvu. Ghost tak seš Town, ne? Ty máš Jste taky vymaštěný, Twitch vole, Prime? jak si taky vymaštěnci. Ne, vy klobásy, kurvení. Posun to! Někdo mi zničil pásy, počkej. A v kulách chceš pomoct? Tak sun to! Dobrý. Oni pasun! Chudák, on se tam točí a už se ho nikdo nevšímá. Já na něj právě že koukám. Nech to je to! Jo! Dejte se na něj auto aim. O, konečně. Volná cesta. Další Němec je tady. Hello. Deutschland. Deutschland, Deutschland, Tinder, ale. Co se děje s tím dělem? You spin me right, baby, right now. Co za zabít? Počkejte, nechte ho tam ještě chvíli. Já jsem 260 se rozbil pásy. Ona na mě zrkla.